Čau, tady Láďa, vítám vás u dalšího Q&A. Překonali jsme nedávno hranici 20 000 odběratelů, za což vám děkuju. Jestli nemáte odběr, určitě dejte odběr. Díky všem, co mě sledujou, co dávají lajky. Vím, že lidi, kteří koukají na moje videa, moc nekoukají na youtubery, takže nejsou takový ty vycvičení lidi, kteří automaticky dávají like a tak. Bohužel YouTube má algoritmy nastavený tak, že je to důležitý, takže dejte like. Budeš dělat nějaký srazy s fanoušky? Asi nebudu. Nebo takhle. Je dost možný, že pokud budu vydávat nějaký merch, tak na to udělám nějakou prodejní akci, ale to bude prostě v Praze, takže by tam lidi museli přijet, nevím. Jako měl jsem nápad, že bych udělal merch a objel bych prostě největší města v Čechách, jako Praha, Brno. To fakt záleží. Ale pokud je otázka postavená tak, jestli budu dělat srazy s fanoušky, tak srazy s fanoušky dělat nebudu. Kdy bude další merch? Pracuju teď na něčem, co by se dalo nazvat teoreticky merchem, ale nebude to můj merch. A informace o tom se dozvíte velice brzy a je to poměrně velký projekt. Pokud vás to zajímá, určitě dejte follow na mém Instagramu, který najdete v popisku videa. Každopádně mám z loňska legendární šály, které letos budou taky, budou mít jiný design, ale šály určitě chci udělat a mělo by to být do Vánoc. Jak změnil YouTube tvůj život? To záleží, jako můj normální, obyčejný, jako každodenní život nezměnil v podstatě vůbec. Jediný, co se změnilo, je, že mám prostě hodně followerů na Instači a že točím videa a vydávám videa a že ty videa jsou sledovaný. Jako, že by mi to vyloženě změnilo život, že bych nějak zbohatnul, nebo taky potom třeba jsem si teď nějakou dobu nemusel platit za oblečení, nemusel jsem si platit za boty, což je fajn. Je to nějaká forma supportu, jako mě to ušetří peníze, že jo, ale YouTube je prostě furt můj koníček, normálně chodím do práce a tohle dělám ve volném čase, i proto vydávám relativně málo videí, když teď se snažím vydávat víc. Takže prostě jako můj dennodenní život to nějak extra jako nezměnilo. Připadá ti tvá tvorba pro děti? Snažím se tu tvorbu upravovat tak, aby prostě nebyla nudná, ale jako v té mojí tvorbě je hodně jako vrstev humoru, bych to nazval. Že vlastně ono, ten celý YouTube můj kanál je jakoby ze srandy, jo. Což si myslím, že je lehký poznat. Ale třeba některé věkové kategorie prostě si tam najdou jiné věci, které jsou třeba vtipné. Takže to je těžký prostě takhle jako, já to nemám, jako já tu politiku toho YouTube nemám vymyšlenou, já to prostě dělám tak, jak to přijde a tak, jak se mi to udělá prostě ve Final Cutu, jak mi to vyroste pod tou rukou. Nestalo se mi třeba, že by za mnou přišel na ulici nebo někde venku někdo mladší 15 let. Fakt si myslím, že na moje videa nejčastěji koukají lidi od třeba 14 do 20 jako. To si myslím, že je můj takový nejčastější průměr věkovej. Ale je to škoda, jo. Jako, mě by třeba nevadilo, kdyby se na moje videa koukali děti, nebo kdybych měl nějakou dětskou fanbase, nemyslím tím jako 6-letý, 7-letý, ale kdybych měl 11-12-letý, tak by mi to třeba vůbec nevadilo. Nevím, proč některý lidi ohrnují nos nad dětma. Já si pamatuju, když jsem poslouchal český rap, tak já jsem od nějakých 12 do 15 let jsem zažíval takový nejsilnější fanouškovský momenty. A trošku je škoda, že na mě nekoukají, protože, jak jsem říkal, ty starší prostě se nekoukají moc na další youtubery a nemají vycvičení ty lajky. Nebo jakoby o tomhle to celý je, proto všichni youtubery mají 10-minutový videa a říkají dejte like, protože čím delší to video máte, tím víc to YouTube nabízí a čím víc lajků nebo dislajků, což je úplně stejný, tak tím víc to video ten YouTube nabízí a čím víc nabízí YouTube vaše video, tím víc rostete a má to jakoby větší smysl, jako já neříkám, že je to jenom o číslech, ale když si uvědomíte, že já prostě vydám video a jediný vlastně, co vidím, jsou ty čísla, tak ty čísla jsou to, co mě motivuje udělat další video. Kdybych teď měl na videích 10 000 hlédnutí, tak je dost možný, že přestanu točit, protože už mě to prostě přestane bavit. Takže mě motivují ty čísla a ten růst a tohle, to, jakoby, to mě na tom baví, protože nevím, prostě já jsem takový, já mám rád tady to sledování analytics a podobně. Mně třeba nejde o nějakou, jakoby, moji známí, co jsou slavní na Instači, jako si jedou tu komunitu a jakože mám vás rád a chci se s váma bavit a já spíš fakt mám rád jenom soustředit na ty, nebo soustředit se, mě prostě baví ty čísla, tyjo, když to roste, prostě to mě baví, je to pro mě jako taková hra, jako něco jako počítačová hra v podstatě. Seš spokojený se svým životem?
jsem spokojený s tím, kam můj život v podstatě směřuje. Jako vlastně tady to celé, co jsem započal zhruba před rokem, tak jsem úplně neplánoval tak mít jako rychle úspěch a rychle z toho něco vymačkat, ale jakože si říkám, že když budu takhle pokračovat v tom, co dělám, tak třeba ve 30 by se mohlo stát něco zajímavého v mém životě. Ale jako spokojený. Co posloucháš za hudbu? Já myslím, že je to úplně jasný, jako nejvíc poslouchám rap a R&B. Říkám to furt, mám pořad na Rádio 1, jmenuje se Soundbomb Rádio 1, kde máme svoje sety s Double Jam a začali jsme dělat i podcast. Založil jsem na to separátní YouTubeový kanál, kam i dávám rozhovory, když tam přijde nějaký host, tak rozhovory. A i naše podcasty, všechno můžete najít na kanále Soundbomb Rádio 1, dám do popisku videa link. A poslouchám rap jako od 8 let a furt mě to baví jako. Ty jiný věci, co poslouchám, jsou takové věci, co jsem poslouchal jako dítě, to znamená starší, tak jakože poslouchám Nirvánu třeba starou, Prodigy a podobně, nebo třeba i Led Zeppelin, takovýhle věci, ale nejvíc prostě je ten můj život celkově spojený s rapem a R&B, můj styl vyjadřování, i hadry třeba, co nosím. I když jako dneska už je to takový jako smíchaný, že vlastně rapový hadry už neexistují, ale pro mě to, co nosím, jsou jakoby hoperský hadry. Fulozovka. Tvůj vztah s Logikem. Já už jsem o tom mluvil. S Logikem se známe od našich třeba 16 let, známe se fakt dlouho. Začínali jsme spolu, já jsem dřív dělal beaty a on dřív hrál jako DJ a vydávali jsme takový mixtapy. Pak já jsem začal rapovat a pak začal rapovat on a pak já jsem přestal rapovat. A to už jsme se nebavili, protože já jsem s ním byl v takovém tom období, jakoby období ničeho, vlastně k období Zutrojklik, nevím, jestli si někdo z vás pamatuje, ale a když byl Zutrojklik, tak já jsem se odstěhoval zpátky do Prahy a vlastně už jsme se přestali bavit a cestu k sobě jsme si našli až po poměrně dlouhý době, ale vždycky jsem mu fandil, jako to, co dělá teď je, myslím, že fakt dobrý. Na můj vkus to trvalo trošku moc dlouho, jakože to trvalo fakt skoro 10 let. Jsme kámoši, asi už nikdy nebudeme jako nejlepší kámoši, jako jsme byli, když nám bylo 15, 16, 17, ale myslím, že se vzájemně respektujeme, máme se rádi a fandíme si navzájem, podle mě. A je možný, že s Logikem natočím video, takže jestli chcete video s Logikem, tak dejte like na tomhle videu, ať to vidím. Jaký máš sponzory a obvoláváš firmy na spolupráce? To je zajímavá otázka, nebo jako taková neobvyklá. Sponzoři, moji sponzoři, nebo hlavní takový můj sponzor, nebo jako, ty vole, jak to mám říct. Prostě spolupracuju s krámem, který se jmenuje Drum by Basmati, je to tady v Praze, Školská 7. Tam prodávají jakoby, třeba prodávají tam Gošu a nějaký jiný značky takovýho toho vyššího, dražšího streetwearu. S těma klukama, co to má, jsme si dost sedli, jako jsou to fakt moji kámoši, můžu říct. Řeším s nima osobní život, prostě povídáme si o všem možném, chodím do toho krámu, i když to nemá nic společného s tou spoluprácí a mám je rád a jsem za tady tu spolupráci fakt rád. Měl jsem foodshop už nemám a myslím, že ani nebudu mít žádný z těchto sneaker obchodů, protože mě osobně to už neláká a nepřipadá mi, že by to pro mě bylo nějak zajímavý, protože třeba tenhle rok já jsem si koupil prostě 4 páry bot, jo, už to není prostě tak stěžejní, kromě toho si kupuju jenom boty od Nike, takže pokud bych chtěl mít nějakou spolupráci na boty, tak by to muselo být přímo Nike, což nevím, jestli je vůbec reálný, protože pak jestli někdo z Nike, tak mi určitě napište, nebudu se absolutně bránit jakýkoliv spolupráci. A pak mám Red Bull, nějakou formu podpory od Red Bullu mám, s tím, že jakoby mi chodí Red Bully, nebo mi mají chodit Red Bully a nějaká forma jakoby podpory by tam ještě měla být, ale ještě jsem to úplně neřešil, protože nepřišel žádný jakoby projekt, kde bych potřeboval pomoc od Red Bullu. A jestli obvoláváš firmy na spolupráce, psal jsem do Sony, protože jsem potřeboval nový foťák od Sony. Každopádně se Sony to nevyšlo, bohužel, takže budu muset pustit 50k do foťáku, což tyho moc fakt jako nejsem rád, ale jako někdy jo, někdy napíšu, když fakt to je něco, co by se mi hodilo, co si stejně koupím, tak to zkusíš to jako, občas to zkusíš. Okay, já doufám, že se vám líbilo tohle trošku vážnější video, poprosím vás o
odběr na tomhle kanále, fakt je to důležitý, vo like, to je taky důležitý. Podívejte se na moje další videa a uvidíme se u dalšího videa.